Ja. Da muss ich gleich wieder weg, was ich hier nicht. Tak, a teď se začni houpat, jo, začni mě s tím. Natáhni si špičky, neměj je takhle, měj špičky natažené. Jako pod sebou, špičky dolů. Jo, normálně tak, je to dobrý takhle? O. Nedáváš to moc, jo? Aha, tak jak ti to pasuje, tak to udělej. No a teď se zkus houpat, jo, hele. Ne, nedrž se bordu, jo. Drž pádlo v ruce. Normálně standardně, jak držíš hrušku, když pádluješ. Tak, jo. A vyrovnávej. Protože v momentě, jak tam hodíme bokem, tak nás to bude kopat a houpat. Jo? Jo. Takže musíme normálně se houpat, jo? Jo. Prostě jenom takhle musíš vyrovnávat tu loď. Aha. Jo? Tak. Jedeme, jedeme k tomu. Dobrý, paráda, jo? Ale to tam je kontra? Je kontra, kontra. To je ono, to je ono. Ještě mi malý to kontra. Tak, to je kontra. A jdem, jo? A kačem, a jenom se houpáme, jo? Neboj. A se bude houpat, jo? Výborně! To je takzvaně na kačenu, jo? Prostě musíš zůstat, a když máme kačena, taky se jenom houpá. Tak to je jako všech, co si dáme. Pojď, musíme tam jít. Kačka, kačka, kačena, kdeří po sebe dá pívat, oj, srčina. To jsou nervy, co, tyjo? Teď si zabere, že si ho nebude válva. Ty ho ji trefí. Točila? On ho nenatáčí, že jo? Tak se jdem ke břehu? Jo. Tak zabírej do předu, normálně. Řekla si nás pěkně přetáhne na druhou stranu. Záběr dopředu a dobrý, a dobrý. Pomalý po sebe, když tam jako má svoji rychlost, jo, prostě. Chci to zkusit tam na singlu. Už to zkusit na tom paddleboardu. Jo. Tak, háček, když to odpíkíte většinou vod, ale to nevadí. Já si poradím. Co dělaj? Já vím, co dělali, ten už to cvaknul. Hlavně drž pádlo a cukle, jo? Já pro mě jedu. Co jste dělali? Já jsem to neviděla.
Metrology! Když jsme čůra!